Já vás zdravím. Teď jsem zrovna vstal, koukám tady na můj oblíbený seriál a když jsem si řekl, že je venku takhle hezky, to prostě musím jet na motorce někam. A tím začíná moje motorkářská sezóna 2017, protože jsem za tuhle dobu opravdu na motorce vůbec nejel. Takže to pro mě bude nový, vidíme, jestli vůbec motorka třeba bude tak dobrá, jako byla minulý rok. Jo, dobrý čusík, dobrý. Musíme se posilnit, zajdeme si dolů pro helmu a zkusíme nakopnout mašinu, která by měla již stát venku. Vidíte, že už jsem se vybavil. Koupil jsem si nový oblek a novou helmu. A uvidíme. Uvidíme, jak motorka bude šlapat. Třeba někdy napíšu kamarádovi, jestli by náhodou s náma si nešel někdy zajezdit. Bohužel tady žádnýho kamaráda nemám, protože jsou na dovolený. A tamhle stojí kráska. Měl jsem tu čestý vytáhnout už ven. A je to teda PCE 600, trošku po úpravě. Nemá to ty velký, obrovský zrcátka, ale dá jsem takyhle malý. A je trošku načipovaná, tudíž jezdí hodně rychle. A zvuk není úplně nic moc, ale to si myslím, že za chvíli bude OK. Můžete jet, pane. Jinak budu moc rád, když se vám tohle video bude líbit, že tady dáme aspoň 50 lajků, bude to super, díky moc. Tak, a asi jdeme na to, první start. No jo. No jo, úplně stejně. Úplně stejně, tak. A myslím si, že můžeme jet. No, začíná nám zrovna pršet. To není úplně moc dobrá vyhlídka. Ale myslím si, že nám to vadit nebude. Jo, myslím, že nám to vadit nebude. Tak. Pojedeme i v dešti, přece to nás nezastaví od první projížďky. Tak, kam bychom se jeli podívat? Myslím si, že bychom se mohli podívat, vzal bych to třeba semhle. Vzal bych to třeba semhle, potom bych to vzal někam k nějakým jezerům, když v tomto dešti nebude to moc velká podívaná. Ale můžeme to zkusit. Samozřejmě v mém motorkářském arzenálu mám i jiné motorky, které jsou taktéž stejně dobré jak PCE. Ovšem, tahle motorka je pro mě super. Uvidíme po tom půl roce, jak se s ní bude jezdit. Počasí nám teda se hodně zkazilo. Bohužel s ním nic nenaděláme. Musíme prostě si projet. To není jen tak. Vlastně nám tolik neprší, že by to bylo až tak hrozný. Tu jo. Pozdivně se nám trošku ty směnice rozpadají, ne? Tak. Jinak tady ta motorka má ksenony vepředu. Trval jsem na ní, protože ksenony svítí úplně nejlíp v noci. Ale mě potřebujete být vidět. Takže s ksenonama vás nikdo nepřehlídne. Jinak jsem se hodně těšil na motorku. Poslední půl rok jsem jezdil jenom v autě. Což samozřejmě není ono. Přece jenom ta motorka, to je prostě něco jiného. Určitě budu plánovat nějaký ten motosraz pro fanoušky. Tak. Observatoř jsme úspěšně zvládli, tak je náš první milník. Samozřejmě plánuji něco trošičku nebezpečnějšího, což znamená
Což znamená třeba i Mount Challenge. Jak můžete vidět, jsme trošičku promočený, ale to nás nezastaví. Abych tuhle motorku nějak tak jako představil ještě jednou, tak je to PCI 600. Stojí nějakých 30 tisíc dolarů, což je trošičku už dražší typ motorky. Na první samozřejmě projetí, třeba po zimě je to úplně super. Ale na první motorku, pokud by vám mohl doporučit, tak si kupte Baty 801. Stojí 8 tisíc dolarů a je to asi nejlepší motorka pro začátečníky. Sám ji mám a můžu jenom doporučit. Tady ten typ je konkrétně PCI 675, protože to má větší obsah motoru, ale standardní PCI je 600, kterou si můžete koupit všichni, i tuhle si můžete koupit samozřejmě, tak stojí těch 30 tisíc dolarů. Koukám, že už nám začíná trošičku opět se měnit počasí, což je paráda, už nám přestává i pršet, takže si ji můžeme pořádně projet a nejspíš to vidím prostě, nejspíš to prostě vidím na trošičku delší trasu, co vy na to. Tak, dáme to dolů, mám krásnou matnou přilbu, tudíž mě to nějak extrémně neoslňuje, což je fajn na tom. A viděl bych to teda na jezero, které by mohlo teď už být hezké, protože se to krásně vyjasnilo. Samozřejmě nějaký ty mráčky ještě jsou, ale uvidíme. Tohle 675 PCIčko je trošičku hlasitější. Samozřejmě ta PC 600 je o něco méně hlasitá. Máte tam takový velký retro zrcátka, tomu říkám. Tady to přece jenom tady ten silnější typ. Je už pro ty zkušenější motorkáře. Co ty tady frajere budeš dělat? Absolutně nechápu tohohle frajera. Samozřejmě tahle motorka vytáhne docela dost. Když na tu rychlou jízdu je taky dobrá. Samozřejmě motorka není jenom o rychlosti a o tom někam dojet, je levně o pocitu z jízdy. Což tahle motorka má. Já samozřejmě, tohle není úplně moje nejoblíbenější motorka, moje nejoblíbenější motorka je BF 400. Už jenom z jednoho prostého důvodu, že to je prostě terénní motorka. A terénní motorky jsou super, ale hlavně ta prostě, tam se fakt u ní cítím jak naprostý král silnic. Všichni se dneska loudají, nikdo nikam nepospíchá. Já taky nepospíchám, ale rád si trošičku zajezdím rychlejš, přece jenom o tom to taky je, že? Tak jsme pod nápisem teď. Tam se taky určitě někdy podíváme. Oh. Jsem mu trošičku na nárazník málem. Jsem zvědavý, když udělám nějaký motosraz, kolik lidí přijde vůbec. Tam máme nějaké to divadlo, tam jsem ještě nebyl, protože já jsem v LA docela krátko. Takže úplně nejsem úplně obeznámen se všema památkama. Jak jsem oficiálně první člověk, který dojel na Mount Challenge autem a motorkou. To moc lidí z vás neví. Corvette? Ale ta Cabrio. Já mám rád starý Corvety. Corvety jsou o něčem trošičku jiném. Tak. Tyjo, krásný počasí začíná být. Tyjo, další Corvette. Tady ta vlastně nemá prostředek, tady ta korveta, dámy a pánové, má prostě prostředek úplně pryč. A nedá se to prostě dokoupit nějak. Jo, takže vy si koupit tuhle korvetu, ale můžete s ní jezdit. Jenom když je hezký počasí, což jako mně přijde docela vtipný. Já mám několik aut, samozřejmě mám kabriolety, ale mám starou korvetu. A nikdy jsem prostě neměl tuhle korvetu, ani bys si ji nekoupil, koukej se na to, tohle je zrovna ta verze se střechou, která se nedá sklopit. Potom tady je verze
kde prostředek střechy není, což je taková jako verze, taková letní, a potom je normálně cabrio, tak bez střechy. Potom je prostě, máte buď celou střechu, půlku střechy, nebo vůbec nemáte střechu. Tak, já znám tady takový tajný vjezd. Tady je závora. A tu mi objedeme, je tady i kamera. Ale ta je vyplá, jak už jsme zjistili. A s PCJčkem můžete prostě jít i trošičku do terénu, když to není úplně moc extra, ale tady ty, co si to zvládá pěkně. A vidíme na tom, jak bude jezero. Tady to jezero je fakt pěkný, jsem rád jezdím, protože tady ta přehrada je sama o sobě úplně dobrá. Jo. Tady to je krásný jezero. Jsem se rád dojet si autem od dálnice, nebo můžete vzít tu moji tajnou cestu. A tady si vždycky zastavím prostě a důmám o životě. Jo, je to fakt tady překrásná voda. Nejsou tady žádný ryby, dámy a pánové. Tohle je jezero prostě bez živočichů, takže se prostě můžete jít vykoupat jen tak. A koukněte se na tu vodu, tady je vždycky překrásná voda. Čistá, hezky. Je tam i nějaký ten pramínek tamhle vzadu, myslím. A vlastně ta přehrada už je zavřená. Tudíž do města nic tady z toho neteče. Takže je to uzavřený jezero prostě. A tam tím směrem je někde takový malý pramen. Zhruba tamhle. Jinak tady vede takhle cesta. Až vlastně na dálnici. Tam si můžeme projet. A nebo můžete, takže to jsou vlastně dva body, jeden je tamhle, druhý je tamhle a třetí je tamhle od dálnice, tamhle vede vlastně dálnice za tímhle kopcem. Jo, takže jsou tady vlastně tři přístupné body, jak se sem vlastně můžete dostat, což je celkem fajn a není to ani zakázaný, takže když projedete tu závodu, tak si myslím, že se vám nic nemůže stát. Tak. Benzínu máme ještě poměrně dost, ale zastavíme se ještě tak na benzínce někde. Natankujeme nějakou tu prémiovou směs, protože přece jenom je dobrý natankovat po zimě. Já jsem to neudělal, jsem měl. A ještě jdu s tou nádrží, co jsem měl minulý rok. Takže ten benzín je trošičku starší. Tady ta cesta je taková víc offroadová. No a dá se taky. Jo, a když vyjedete prostě sem, zase se koukněte na ten výhled prostě, úplně parádní výhled. A tamhle, jak jsem mluvil o tom, tamhle vzadu takový menší pramen a bahno hlavně. Takže tam takový malinký ostrůvek u toho, to je bahnitý. Ale jak je to fakt super. Tady jsou docela i kameny u cesty, na to si dávejte pozor, když sem pojedete třeba. Na konci auto. FQ2. Toto vyjedete jak nic. A tohle je vlastně ta z hlavních cest, no. Na to jezero. Ale nedá se tam někde zaparkovat, musíte parkovat prostě u cesty. Což je pro někoho. Pro ty puntičkáře, když ti opravdu zaparkat na parkoviště, nechtí to nechávat cesty, tak to nechávejte aspoň někde mimo cestu. A to krás motorkáře, my se vyjdeme všude, že jo. Pro nás to nic závažného není. Tak, teď se přiznám, jo, tudy na dálnici. To jsem právě nevěděl, kudy. Tady pojedeme natankovat, teď ta benzínka je hodně levná a dobrá. Tady to určitě doporučuju. Já jsem vlastně předjet, ale prej ne, no. Tak. Něco si tady můžeme koupit, nějakou tu kolu. Tady jsem dlouho nebyl, to je 100 hodin změnilo.
Tak, co mi natankujem, ale? Co mi natankujem? Jasně, takže asi nějaký ten super up. Dobře. Dobře, dobře. Tak jo, jdeme na to. Tak, mám natankováno. Plnou nádrž. A zajdeme zaplatit. Rovnou si v tom něco koupíme. Dobrý den. Jednička stojan. Jasně, jednička. A ještě bych si rád koupil... kolu. Tak. Vy kreditky neberete? Tak hotově to zaplatím. Naschle. Tak, máme teda to skrku. A pojedeme asi domů. Rozhodl jsem se navštívit rodinu na vesnici. Takže pojedeme do Blaine County. Do malého městečka Blaine County. Je to docela daleko. Takže myslím si, že můžeme vyrazit. Ať jsme doma ještě za Úsvitu. Máme 5 hodin. Takže máme co dělat. Je to asi 5 mil odsaď. Takže docela štreka. Ale myslím si, že to zvládneme. A třeba zítra, nebo kdy asi bude hezký počasí, budeme moct vyrazit do města. Ukážeme si nějaký dobrý lokály. Další motovlogu. A uvidíme, co nás čeká. Čeká nás hodně dobrodružství v roce 2017. Tak, trošku to rozjedeme. Vůbec se toho nebojíme. Jo, vidíte, kolik jede ta kráska. Tady ani není provoz na tom severu, což je super, protože když prostě je ze severu, když bydíte třeba na severu, od Los Santos daleko, najednou po půl roce prostě přijedete do Los Santos a vidíte tu dopravu, tak jako musím říct, že se budete moc rádi vracet na sever zpátky na vesnici. Mám jednoho dobrýho kamaráda, který bydlí přímo u majáku. Má tam takový domeček, má vodní skútr, takže ho určitě překecám, že si někdy na tom vodním skútru zajedu. V příštím motovlogu bych to viděl na něco klidnějšího, takže asi batinu, baty 801 si vezmeme do toho města. Ať zbytečně tam neděláme kravál. Protože oproti tady té motorce PCJčko, VZ-čkový 675 je baty úplně tichá a je to pravý enduro. Tady je taková oholenější verze baty. A to samozřejmě mi nevadí. Rodiče, vlastní motorkářský klub přímo v tom městě. Road 68 se to jmenuje. Asi taky můžeme podívat, dát si panáka třeba. Samozřejmě dneska ne, a až se vrátím třeba z města zase sem, protože tady chci trávit teď volno tady na severu. Trošičku do kopečka přitáhnu. Rozhodně pokud jedete na sever, tak tady netankujte. Tady v té první benzínce tady hned vedle toho krámku, to má nejhorší benzín, nejdražší hlavně. Jo, tady ta benzínka napravo, tam jak jsme ji projeli, to je nejhorší a nejdražší benzín. To se fakt vyplatí prostě si natankovat plnou nádrž jako já, jak můžete vidět, plná nádrž, a dojet sem prostě a potom natankovat až v Los Santos někde. V Los Santos znám taky dobrou benzínku, tak se můžeme podívat v dalším motovlogu. Ale my už jsme tady skoro. Tam krásně zapadá slunce, aby jsme se mohli ještě zajet k moři a kouknout se na něj, že jo.
zajízne pláž. Tak, zelená nám přeje, ne tak přijedeme. Uvidíte se na to. Na to se určitě půjdeme podívat. Tak, tady asi moc dobrých aut známých nepotkáte. Jako třeba nějakou korvetu. Je to dost možný, že potkáte, ale. Tady po pravé straně je ten motorkářský klub. Tady. Tak ještě pojedeme za město. Jo. Není na to si dozvednout na zadní pořádně. Stíhneme to zapadající slunce. Měli bychom trošku přidat. Ať to stihneme. Tak a třeba bych tady někde si jezd dolů. Jo, tady je to nejlepší. Koukněte se na to. No není to krása. Tak za tohle určitě musíte dát like, 100%. Protože tohle je tady nejlepší. Tak, slunce zapadá jinak, když se tady zrovna 19.54, takže v 8 hodin to ještě stihnete, když sem přijedete. Je to tady úplně klasický zvuk moře a ještě do toho ty ptáci. Na tom skútr to musí být taky bomba, co? A prostě vidíte, že i s touhle silniční motorkou, která už je trošičku zaprášená, s tou to prostě zvládnete. Haha, ale mohli by se dát challenge, když tady bude 30 lajků, tak bych mohl zajet z domičky. to by byla jiná bomba. To by byla jiná bomba, co vy na to? By jsme mohli dát, ne? To 30 lajků. Zajet z domičky. Tak. A jedeme za rodičema. Tady jinak mají dobrý pivo, tady v tom lokále. Jak k tomu říkají. Tady na severu lokál. Tak, policejní stanice, většinou tady bývá helikoptera obrněný vozidlo. Vůbec nevím, jestli tady je třeba. Ne, není tady. Tak, se nám krásně setmělo. Jsem zapomněl, že ještě není čas, kdy nefungují semafory. Ale přijel jsem docela včas, protože budit lidi tady s tou motorkou. V LA je to v té Richmond oblasti zakázaný jezdit s nějakou slušnou motorkou. Nevím, co by dělal, kdyby tam přijel o půlnoci táta s čoprem. Nevím, co by dělali. Asi zavolali policajti na ně. Tak, jsme u rodičů, jsme tady. Tady se asi potkáme v dalším díle motovlogu. Doufám, že se vám první motovlog líbil s kráskou PC600. A doufám, že se uvidíme někdy u dalšího motovlogu. Mějte se zatím, díky moc za lajky a komentáře. A ahoj!